Ale ne, ale vy jste byl taky poslancem, že jo, jste byl ve sněmovně. No. Jste si hrábnul, ne? To bylo pěkný. Co? Já jsem koukal, vy jste pak odešel, když začala ta aféra se Nadějovou, že jo? No. Tak jste ve sněmovně ohlásil, že s tím končíte, že jdete do světa sportu zpátky, že už to máte dost, jo? No tak jsem se tak rozhodl. Myslím si, že to bylo rozumný rozhodnutí. A co, už vám to lezlo na nervy, jako? Už jsem tam nechtěl sejít, už jsem se chtěl hejbat trošku. Jo. Kapánek jsem přibral. Jo, tam je to víc než dvě minuty, že jo, takže tam se to nedá vydržet. Občas přes noc. A jak na to vzpomínáte takhle? Na takový extempore? No tak je to životní zkušenost, to v každém případě. Ale já pořád říkám, že bych to asi udělal znova. Jo. Ne, že bych to opakoval dneska, ale kdybych vrátil v čase, tak bych to udělal znova, protože takovou zkušenost nikdy nezískáte. No tak já se o ní možná připravím, ale prosím vás, jak probíhá takový jednání, když třeba jdete do Čelebinsku? To bych porovnal rád s vaším, vy jste byl v NHL, že jo? Tak to můžeme srovnat, je tam nějaký rozdíl. Pro mě to bylo samotného docela překvapení, protože já jsem s tím týmem jednal přes mého agenta. To vy asi taky ne, to je stejný. To je stejný. No a v podstatě jsem podepsal jsem smlouvu, a aniž bych nikoho z toho klubu viděl. Takže no prostě tak přišlo... asi není moc na ukazování nikdo taky. A vy jste viděl někoho z NHL, když jste podepisovala smlouva? A tak v NHL jezdí skauti a mluví s váma o tom, jaký máte představy, jak si myslíte, jestli jste dobrý nebo špatný. Jo, čili se takhle vybavujou s váma, jo. Což se snaží získat nějaký informace o tom, jaký jste jaký hráč a člověk. No tak to Čelebinsk přeskakuje asi tuhle fázi, že jo? Zřejmě. No, čili tam se to rovnou podepsalo, agent vám řekl, je to podepsaný a odjíždíte tam. Teď mi v podstatě akorát sdělí datum, kdy se tam mám dostavit a tím to začne. Teď jde o to, aby věděl přesně adresu, že jo? Já doufám, že tam trefím na ten stadion. No ono jich tam moc nebude, těch stadionů. Ale... No ale vy si někde stěžujete, že jste trochu malej. Přitom máte kolik? 180? 182. 182 a na brankáře malý, protože oni dneska mají rádi co největší brankáře, aby zaplnil co nejvíc brán? Tak tenhle trend je hlavně na západě, no. V NHL tam chytají brankáři od 190 vejš a ani se tam tak moc nehybou a snaží se zabrat co nejvíc místa. No hele, kdyby se našel takovýhle obr tlusťoch a zabral by to komplet, tak je to úplně ideální. Já přiberu teda. No ne, tak je to úplně ideální, že jo? No, ale tak je pravda, že oni berou 70 vejš, ale já myslím, že nemusíte házet flintu do žita. No a jak jste na to koukali včera, tak co myslíte, že je potřeba s tím udělat? Ta obrana nebyla moc dobrá, vy jako obránce to poznáte, ne? Já si myslím, že jsme hráli moc komplikovaně s našima přihrávkama, z našeho pásma do středního. Snažili jsme se nahrávat hezký nahrávky a ono ty Kanaděni jsou natolik dobrý a chytrý, že nám ty puky chytali a byli jsme soustavně pod tlakem a když hrajete pod tlakem, nějaký gól dostanete. No dobře, no, ale tak zase, že to jsou hráči zkušený, takže představa, že jako Tuldové si naivně přihrávají tam a Kanaďani čekají, tak nešlo to, ono to je, že to se stane, že to nejde, ne, nebo? Tak asi nemyslím, že to nešlo, měli opravdu dobrý začátek, nejdřív to vypadalo dobře, dotáhli na 2-2, v zápětí dostali na 3-2, trošku je to položilo, ale já si myslím, že když si prohlídnou to video, zanalyzujou to. No. Takže to budou dávat o ten mantinel a třeba příště to bude lepší. O ten mantinel? Z toho našeho pásma o mantinel máme jako šikovní útočníky, kteří si to dojedou. Nastřelovat jako? Tak není to úplně potřeba nastřelovat, ale není potřeba si dávat na hokejku, protože ten Kanaďan to opravdu vidí, když to tam má letět na tu hokejku. Jo. Pavle, vy hrajete jak dlouho v Litvínově? Hrál jsem tam 3 roky. 3 roky? No, tak to se tam udělal ohromnou kariéru za 3 roky a mistr ligy, že jo? No, komu se to tam poštěstilo? Nikomu? Tak bylo to super, určitě ten postup v těch 3 sezónách byl vzestupný, co se týče celého toho týmu, celé té organizace a vyvrcholilo to nejlíp, jak mohlo. To teda jo. No a to vás taky vedlo k tomu i do té politiky. Pořádek, ano. Ne, ale že jste se chtěl aktivně tady zapojit do budování společnosti. Tak chtěl jsem pomoct tomu sportu, no. No a co, dopadlo to? No nedopadlo, proto jsem odešel. No a tak vy jste měl nějakou asi představu, že to bude snadno a rychle a hodně, ne? Ano, to nebylo jednoduché a trvalo to, no. No a co vy máte za pocit, že by sport měl dostat víc peněz?
Tak já si myslím určitě. Jo. Na to, aby jsme přemluvili dneska, říkám, ty děti tomu, aby sportovali, protože nabyl jsem pocitu, že naše děti, moderní děti, sportovat moc nechtějí. Ne. Oni všichni mají ty aplikace, furt si měřejí tlaky, tep a všechno. To je, kde sportují, u toho počítače. No, no a když poběhne, hned má výškový profil, co překonal a takový, tak a děti, já vidím, pořád někoho někam běží. A je evidentní, že běží jen tak. Ale nejsou to děti. No, jsou starší děti takový. Jo. Ne, myslíte, že dětem, to jste nabil kdy, jako když jste dělal tu politiku? A tak já jsem, když jsem dělal politiku, tak jsem obešel desítky, stovky škol po besedách a musím říct, že jsem dostával otázky, proč bychom měli sportovat od dětí, což pro mě bylo hrozně zarážející, protože já jsem vyrůstal jenom na sportu. My jsme dělali několik sportů dohromady, nejenom hokej, a dneska máme největší nárůst obezity dětí v Evropské unii. Mám jde o to, aby národ nebyl tlustý? To určitě. Jako na, nějak na tom aby jsme lpíte? Nebyli tlustí a zdraví. Aby jsme nebyli tlustí, ale byli zdraví? To s tím souvisí. No. No, ale vám na tom nějak hodně záleží? Je to důležitý, no. Jo. No tak říkají to doktoři hlavně a tak, ale důležitý to, ať si každý žije jak chce, ne? To je jeho svoboda. Nebo vy byste malinko i udělal takový sportovní tábory povinný? No, proč ne, když by to k něčemu jo, bylo. Já si říkám, máte ve očích takovou jiskru, jakože byste... Budeš cvičit, mám si tamhle kamení a můžeš hopsendat tu horu, postavíš tady teďko. Budeš zdravý, mladý a nebudeš tlustý. No ne, tak ale svoboda nade všechno. Demokracie je krásná věc, ale přece nechceme být tlustý. Dobře, no ale můžeme být tlustý demokrati, lepší, než nějaká hubená sportovní diktatura. Že jsme tady chodili vyzáblí všichni s bicepsama, ale bohužel povinně celý život tělocvičně. No tak nechtěli bychom se úplně vracet v době, to určitě ne. Hele, jak vy cvičíte dneska, vypadá to, že jste povolil malinko, tak jako... Kapánek budu muset začít. No, že jste zapomněl na demokracii že si tak jako... No. Co? Vše na čase si vzpomenul zase, no. Jo. No ne, tak jak cvičíte vy v soukromém čase? Myslíte, kromě hokeje teda. Myslíte doma? No. Hodně v ložnici? Jo, pozor. Máte takovýhle přímočarý odpovědi, jo? Snažím se. Co říká vaše paní na to? Souhlasí. To si řekne potom, až to odvysíláš. No, ty, co přijedou, to mají horší. Ty to mají, než si zvyknou. No. No a teďko teda jste mistři, no a budete nakupovat nějaký hráče tam, nebo ten vám odchází, nejlepší brankář, ale... Tak bude muset, no. A vy tam můžete do toho mluvit, do toho vedení klubu trošku? Trošku jo, no. Trošku jo. Trošičku. Jako mluvit jo, ale má to nějaký vliv? Tak jako místo předseda představenstva, doufám. Jo, vy jste místo předseda představenstva. No. No a tak co chystáte? To nemůžu prozradit přece. No tak jenom obecně nějaký nákupy budou. Nějakýho golmana bychom budeme muset koupit. No a to je blbý, když ztratíte takhle golmana, ne? Tak není to ideální. No ale zase jste dostali od Čeliabáků, ne? No tak něco jo. Něco jo. No. A jak vy máte tu smlouvu, můžete o tamtud odejít, nebo tam jste doživotně? Ne, tak ta smlouva je daná na 3 roky a samozřejmě za nějakých okolností se to dá určitě přerušit, ale jo. Já doufám, že k tomu nebude důvod. A my zase doufáme, že jo. Ale vy vlastně o tom tam rozhodujete, ne? O čem? Když se dělá takováhle smlouva, tak do toho mluvíte? A tak samozřejmě, protože Pavla jsme měli pod smlouvou, takže určitě my jsme s ním byli domluvený už před sezónou, že pokud přijde dobrá nabídka a uspějeme, tak mu nebudeme bránit, aby šel do zahraničí, a tak se stalo. No vy jste do zahraničí a on jde do Čeliabinsku. Konkrétně teda bylo to trošku jinak. Oni mě posadili ke stolu a Jirka mi řekl, vychytej nám titul a my tě pustíme. To taková jednoduchá dohoda. Jo. A vychytal. Myslím vás, a tohleto měli jsme ho pod smlouvou a takový, jenom tak stručně, co to tak znamená, kdybych byl pod smlouvou třeba v Litvínově, dejme tomu, že bych byl docela dobrý hráč. Tak to vy jste, jo? No ne, a dejme tomu, a co by to znamenalo? Litvínov mě jako angažuje třeba střední útočník, že bych byl. A teď jako co to znamená? Co všechno jako si můžete nárokovat jako mužstvo na mě? Tak kdyby mě někdo chtěl, že teda do toho budete mluvit. Tak je to o dohodě mezi těma klubama, který mají zájem. Ne, a že bych přišel jako z domova, ne z klubu. Z domu. No, že by mě prodala nějaká juniorka by mě. No, tak
Tak bychom si museli sednout a domlouvat se. No sedli bychom si. Kolik by to obnášelo, že byste u nás hrál? No, tak to by bylo jako rána, ale mě zajímají ještě ty věci okolo. Co smím, nesmím jako hokejista. Peníze jsou jedna věc, no a pak? Tak tam je standardní smlouva, která to říká. No, tak musíte být v kondici, připravený. Ty šlofíky nebo šlofík je v pořádku, když má kondici. Jo. Když je jenom šlofík, tak to nefunguje. No. Ne, ale čili tam je napsáno, že se musím snažit mít kondici, jo. Fyzickou jako. No musím projít testama. Testama? Zátěžovýma. Co psychickou kondici zkoušíte taky? To až v průběhu sezóny. Jak? Jakože se vidí na hráči, jo? No, jestli je rozklepaný. No a kdybych byl rváč třeba? No. Tak to bych chtěl vidět. No. Já bych se sirval jenom jednou, jak měl zajímavý zážitek a pak by mě bezvědomí odvezli, ale... No ne, ale jsou kluby, co se říká, že si platí, nebo že některý hráči mají v úvazku, aby se prali. Říká se to, je to tak? V Kanadě teda třeba. Tak je to tak, v Kanadě to tak jo, je. Už je toho míň teda, já když jsem tam tenkrát přišel v 92. roce, tak to bylo daleko víc, bylo to prakticky v každém zápase a vlastně ty dobrý hráči, jako byl Grecky, měli svého ochránce, ale to si myslím, že už dneska nefunguje. No ale dřív bylo to, že teda byli hráči placeni na to, aby sejmuli takového Greckého a Grecký zas měl naopak svého ochránce. Jako. Asi nemyslím, že ty hráči byli placeni za to, aby toho Greckého sejmuli, spíš, aby se toho hráče, toho Greckého nedotkli. To byly takový ochranáři, kdyby se toho Greckého dotkli, tak zahodí rukavice, jde. To, kdo se dotknul, tak ho jde zmydlit. No to by bylo vidět, protože on by za ním furt jezdil, že jo. Jsem si nevšiml někdy takový dvojice tam. Tak ono to úplně takhle nebylo. Ono to taky blbý penehraje, on furt lídá, že jo. To máte o jednoho hráče mít. Ne, ten hráč byl na střídačce a trenér mu dal pokyn. Tamhle o toho je potřeba se postarat. Jo. A ještě mě řekněte to, vy nebudete vědět, protože to jde o střídání, ale já bych měl vždycky nervy s tím střídáním během té hry. Tak to trenéři mají pořád. Že jo? Že se to vždycky stane, že se to poplete a pak je za to vyloučené. No ale jak to je, tak vy tam jedete, že jste grogy, že jo? No. To znamená, vy přijíždíte a on se chystá ten za vás. No. Když dáte brusle z plochy, jak on může naskočit, jako? Dneska je tam pravidlo, že tam je nějaký metr, půl metru od střídačky, dřív tam ten hráč nemůže naskočit, dřív to bylo, že třeba 2-3 metry se tolerovali, dneska už to tak není. Není. No a teď já třeba přijedu a což mě řeknou, no ještě ne, jdi zpátky. Tam byl chvilku, dělej. Tak já mám, já mám teda takovýhle zážitek z NHL, kdy hráč si trenérovi stěžoval, že málo hraje, no. tak ho tam nechal hrát celých 9 minut. Kdy přesně chodil zpátky na tu střídačku, on ne zpátky, budeš hrát. A přesně tohle se stalo a musím říct, že ten hráč si pak uvědomil, že teda už hraje dost. že se nasytil. No ne, ale tak vy tam jdete, když se vám chce, nebo teda pokud nedojde k tomu, že se přeruší hra a střídá se celá pětka, tak když už cítíte, že nemůžete? Tak většinou je to automaticky, že ta celá pětka střídá i za hry, pokud se nestane něco tomu hráči, že má něco z bruslí, nebo něco, už opravdu se mu něco stalo, že ho trefili, tak jdou většinou všichni společně, tak nějak. No. Já si ty papíry udělám. No a neměl jsem na čem jezdit, papíry jsem udělal a to bylo taky hezký. Já jsem tam přišel do té autoškoly a oni říkají, teď vy umíte jezdit na motorce? Protože to zjistili z nějakých novin, že jsme tam byli. Že si už jezdil. Teď vy umíte? Já říkám, ale ty papíry nemá. Jo, vy nemáte papíry? Aha, no tak jsem udělal papíry a... Taková ta zkouška probíhala tak, že si za mě sednul ten strašný člověk, takový dvoumetrovej. Mě to hned chcíplo, protože jsem nejezdil na Harley, ale na nějaký jiný. Na nějaký rejži, jak se říká, japonský. No a tak mi to hned chcíplo a on říkal, jeďte takhle, byli jsme na zeleném pruhu, a jeďte takhle na magistrálu a tam k té pumpě, víte, jak je tam? A říkám, no vím. Tak jsme dojeli k pumpě. Zastavili jsme mu, říká, dáme si cigáro a kafe. Tak jaký to bylo v té Americe? Jo, začal se. No jo, hned se začal vyptávat, tak jsme tam postáli a říkám, hele, a my nebudeme jako zkoušet. Říká, my se nemůžeme vrátit tak brzo, to by bylo podezřelé. To by bylo podezřelé, no. Jo. Prosím tě, ty taky...
A víš, takže já to sám používám hanlivě. No já jsem si všimnul, člověče, že včera si říkal, že tam, jak tuldové si přijde, co to mělo znamenat. Já jsem ale se pak jsem si vzpomněl, že ty jsi vzadu a už jsem přestal mluvit o hokeji radši. A to vy si taky říkáte jako? Ne, tulda je všeobecně takový, jako, no je fakt, není že to lichotivý. By to je tulda. Tulda, no to je tulda, no. Ne, to je spíš to je ale mám několik kamarádů. No takhle. Já mám později 3 narozeniny. No tak se máš na co těšit. Mám, konečně mě po čtvrt roce řekne brusinko. No kdyby to mi nechal zavolat, já ti to řeknu do telefonu. Dobře, jo. Ale ty taky hodně dabuješ od jak živa, že jo? Teď ne. No ale to jsem se chtěl zeptat, jak to tam vypadá, protože já o tom občas jenom čtu, co se děje, ty bitvy. Tak jako navrhli jsme nějaké řešení, to se nesetkalo s úspěchem, takže já už skoro rok nedabuju. No ale navrhli řešení. Tak byl to nějaký protest proti tomu způsobu práce a honorování a rychlost, protože po nás chtějí rychlost, oproti tam chtějí po vás rychlost a ta je dobře, ale u nás... No oni hrajou, když dabujou právě. Jo! Se nemůžou trefit. No, nemůžou se trefit, my ne, taky ale, ne. No, protože se to zkracovalo. No. A najednou zjistíš, že když jsi šikovnej, tak uděláš toho víc za stejnou dobu, jako ten, který mu to nejde. Ten je tam díl a dostane víc zaplaceno, protože oni nás platili od hodiny. Jo, a my jsme řekli, ne, pojďte to vymyslet, aby to bylo spravedlivý, že to bude od repliky. Ano. Replika prostě, a to se spočítá a podle toho budeš honorovaný. No a to se nesetkalo s úspěchem. To se nesetkalo. No a do toho ještě samozřejmě nějaký takový osobní věci, no to tak vždycky v Čechách to tak je, že když se člověk snaží něco prosadit jako logický, tak se do toho ještě osobní urážky a já nevím. No rozjede se. Normálně se to rozjede, no, takže tak rok. No, ale ono víc herců také nedabuje. 180. 180 herců. Vydrželi jsme to rok, 180, nedabujem. Jako ty, co se účastnili toho protestu, tak vlastně... No, protože Evropská unie nedovoluje lidem, kteří jsou OSVČ, tedy osoby samostatně výdělečně činné, nesmějí stávkovat. Jsi se rozářil úplně. Nesmějí, no rozářil, štve mě to, ale nejde to, jo? No. Protože já jsem subjekt na trhu. No. Já jsem vlastně taky sám studio. Ano. Takže já, když se domluvím... Ty jsi firma Brousek. Ano. A já, když se domluvím s firmou Kraus, no, tak je to kartel. Podívej, co my můžeme. Co my můžeme, jo? Ty bláho. No. Čili my si můžeme, když máme volno, dělat kartely někde takhle. Můžeme, no. Ještě můžeme přibrat pár. No tak druhá věc takže jsme byli obviněni z toho, že to je kartel, že nemůžeme stávkovat. Ano. A vymoct si nějaký práva a podmínky. No, a tak se zjistilo, že jediná šance zbývá najmout si agenturu, no, která nás bude zastupovat a ta prosadí ta pravidla. No, tak jsme vstoupili do agentury a kdo je v agentuře nedabuje a je to jednoduchý. Jo, že jste se zaevidovali. No, to a stačilo. Oni hned si to přečetli a věděli, kolik tam je lidí a šlus, nazdar. No tak na druhou stranu... Mám víc volna. To je výborný. To mě ani nenapadlo. No ne, ale dobře, tak to nahradí nějaký kolegové, který se to teprve učej, nebo 180 lidí je dost, ne? Je dost, ale ono ještě zbylo dalších 180. Jo, takže jo. Ono tady daberuje hodně. Je. A co asociace, tak to by měla dělat herecká asociace? No právě, že herecká asociace to iniciovala, no, ale prostě do té agentury nevstoupili všichni. Taky česká cesta. Nedržíme pospolu, víš? No tak to jako držet profesy, nebo tak. Prostě to tak není tady, no. Vy jste to tak přikejvnul. My ale držíme spolu. Vy držíte spolu, hokejisti. Zaplať pámbu. Jakože aspoň někdo, myslíš? Aspoň někdo, no. No ne, tak ale ono, když jde o peníze, tak je to někdy těžký, to nevím, jestli hokejisti držej pospolu. A my jsme taky osobeče. Vy jste taky osobeče? Taky. Čili vy jste... Smlouva o dílo. Vy jste šlegr, jesero. To ne. Vy jste taky osobače. To ne. To jsem nevěděl. Všichni hokejisti. Všichni. No. A můžete stávkovat? Taky nemůžem, taky máme asociaci. No taky, že? Dobrý, no, ale je to kartel jako prase. No ale my když máme asociaci, tak a řekneme, a jsme členové asociace, řekneme, že budeme stávkovat, tak je to kartel. Prostě to nefunguje. No, ale tak to anglosaský právo je jiný, no. No to je... No úplně jiný. Ono anglosaský svět je vůbec hodně jiný. Jo. Ale a právo má taky jiný a pak je ještě další věc. Ono se to někdy musí dělat tak jako trošku opatrně tak česky, že asociace to uplatňuje a pak ty, co jsou proti, tak ne, že by řekli, že nebudou, ale nemají čas. A to se nestalo.
Musí těch 180, případně 360 říkat, že nemají teď čas. Je, nezlobte, no vidíš, to je dobrý nápad. No, tak já jenom, že nepočítej s tím, protože on někdo řekne, že se uřek a vzal seriál. No. S tím se musí počítat. No a ten tvůj rodinný život, ty už máš takový spořádaný, jsi jenom jednou rozvedený, ne? Ano, jenom. No. No, takže dobrý. To stačí úplně. Ondřej, ten jde v tvých šlépějích svým způsobem. Ano. A další děti? Jako u mě? No. Já mám Kristiána ještě. Tak jsi si vzpomínal počkej, tak očima. Počkej, ne, já ještě, ale ne. Kristiána, bylo vidět, že tu vůbec ne, nemá... protože ještě mě nezmínil, já mám tři děti. No právě. No. S první manželkou mám Ondřeje no. a Barboru. No. Barboře je 24, 25. No. No a teď mám s druhou ženou mám Kristiána. Já vím, já říkám 16. a další děti, a když se tak zavolujou očima. No to protože ještě nějaký dítě je. No, ne. Já nechci už kolíb, ne. Ne, ale Barbora a Kristián teda. No. No. A ty se nevěnují herectví? Barbora ne, ta vystudovala nějakou vysokou školu. Nějakou, ty nevíš přesně. No, já přesně, hele. Tatínek, pohledání, hele. No to ví. A teď to je, ona se musí starat, co? Má no. nějaký liceum, takhle, takový to pedagogický se sociálním zaměřením na takový ty postižený a starý aha, a tak. Jo. A protože, aby si zvedla trošičku gáži, tak šla na Karlovu univerzitu a tenhle obor se studuje jedině na teologické fakultě. Aha. Takže bude nejinteligentnější z rodiny, ta bude opravdu vědět všechno. Teď. Jo, takže má toho studenta. Karlova univerzita, aha. ano, ta to dotáhla nejdál. No zase Karlova univerzita, ona je asi 250. ve světě, víš. No ale u nás. No ale u nás. Berme to, ten rybníček. No tak je lepší než Plzeň, anebo no. ten Komenský, to určitě. Jo, to je pravda. To je pravda, že to je Karlova nejlepší, protože ty ostatní mají k univerzitám daleko. No a Kristián? A Kristián, my jsme nevěděli dlouho, co s ním, 9. třídě a tak jako co, a ono ho baví počítačová grafika. Aha. Takže škola Michael. A dokud se to nenajde, tak se najde domů. Opravdu? No jasně. No počkej, ale to je na vás, ne? Trošku. No trošku je. Trošku. Ale je to zajímavá hra, protože my jsme dostali z té Ameriky texty a tam bylo opravdu takovejhle text jako té hry, rekonstrukce tam ještě, a pak jsme dostali takovouhle bychli a tam jsou všechny možný, za prvé, varianty konců, aha. podle toho, koho zvolej, že jo? Protože jo. Mohou být tři vrazy. Aha. A pak jsou tam všechny otázky, na které se lidi mohou zeptat. A je tam taková dole notická, kdyby se nějaký divák zeptal na otázku, která není v tomto seznamu, pošlete nám to do té Ameriky. A stalo se to? Stalo se to jednou. Jednou? No, jednou. Jenom jednou byla jenom jiná jednou. Otázka, než co jste ano, od něj dostali? Ano, ano. To je obdivuhodně vypracované. Fantasticky. To je takový manuál, jak se to vlastně má dělat. Čili nejdůležitější, nebo to je to nejdůležitější? No není, pak to ještě ochucujete nějak, ne? Pak to určitě ještě ochutit, záleží zase asi kolik cukru se tam dá. Někdo má třeba radši sladší, někdo mín sladký, já třeba nedělám tak sladký, pak se tam do toho dají dát různé bylinky, alkohol, cokoliv. No já vím, a čím to je, dá... že jsou nejlepší, podle vás? Že nejlíp chutnají asi, že jo? Už nejlíp chutnají, no. No, ale vy jste se tím nějak zaobírala, jakože jste chutnala marmelády a nevyhovovali vám, nebo... No tak určitě, když jdete do krámu, nebo prostě no. většinou, když jdete do krámu a přinesete si marmeládu, chcete třeba jahodovou nebo rybízovou, no to já chci tak, furt, no. No, tak a chutná vám. No není to tak dobrý, no. jako tohle. No, ale oni protože... tam tohle nemají. No, protože oni tam taky nedají moc jahod, takže třeba do té jahodový. A co tam dávají? No, to jsem taky někde zjistila, že byla nějaká turecká marmeláda, kde tam vlastně identifikovali asi 10% ovoce a zbytek vůbec nevěděli, co to je. Takže ani ne cukr, ale prostě nějaká hmota, yes. který prostě ani neví, jak většinou se to nastavuje jabkama nebo s něčím takovým, co má neutrální chuť a trošku to chutí jahodama. Oni vám tu cenu chtěli předat v Anglii nebo předali? Jo, přidali. Jo. My jsme se tam pro ní dojeli. Takže to byl slavnostní ceremoniál a vy jste jako byla prostě vítěz marmeláda. Jo, jo, tak ono se tam vlastně každoročně koná i kolem toho takový marmeládový festival a s tím, že se tam teda vlastně vyhlašujou vítězové z té soutěže. A vy jste říkala, že bydlíte s partnerem, vy teda nejste oddaný? Nejsme. Nejste, zatím, no to by Jirka nesnesla. Ne.
že mi hnusnou marmeládu a musím být ženatý. Ale vy jste říkala nějak, že žijete v karavanu, jo? No my jsme na podzim... Bo se to nedá nechat, já se omlouvám. No klidně, dlabejte, teď je to vaše, tak... Oni nemají tak přátelský výraz jako vy. Oni trošku až hnusně zahlížejí. Já si klidně můžu uvařit, takže... Co je to? To jste vy? To jsem já a vevnitř teda, tam jsme vlastně celá naše rodina. Máš karavan. A to je ten náš karavan, ve kterým v podstatě pořád bydlíme. My jsme na konci, nebo v listopadu 2013 vyrazili na takovou marmeládovou expedici po už teda nejen Evropě, kdy jsme teda procestovali vlastně přes 40 zemí. A vařila jsem marmeládu vlastně v 30 zemích s tím, že jsem opravdu se snažila najít to nějaký třeba speciálně nebo nějaký typický ovoce pro kterou zemi a nebo nějakou ingredienci, která se do marmelády dá přidat a z toho právě vznikla potom z téhle naší cesty i tahle ta knížka, kterou jsem vám taky přinesla teda jako dárek. No, to je krásný, ale... Vy teda takhle cestujete a přitom teda prodáváte tu marmeládu a to už se uživíte na té cestě, jako? Funguje to tak, že vlastně vařím, pak teda i prodáváme na cestě a potom třeba i vlastně někdy ty marmelády tak dopravíme k nám do té kavárny, kde se prodají vlastně jako taková speciální edice. No a, dobře, a vy když jste také na cestě, tak kolik tak musíte dělat těch marmelád, nebo kolik jich tam uděláte těch marmelád za den? Ono to nejde říct jako kolik za den, protože poměrně dost času zabere ta cesta, ale tak je to třeba, já nevím, tak uvařím tak kolem nějakých 600 marmelád za ten měsíc, jako není to třeba tolik, ale protože jako v normální kuchyni, kdy máte hromadu času, tak se dá uvařit třeba prostě 2000 marmelád, ale takhle na té cestě je to trošku... Počkejte, 2000 jak velkých, ale? Tak třeba polovičních asi, než tohle. No a vy když jste na té cestě, tak tam je trošku problém v tom karavanu s kuchyňkou, ne? No, problém není, akorát je trošku menší. No. No, takže jako se naučíte ty věci dělat tak jako na takovém malém prostoru, ale my v tom karavanu máme i takovou polní kuchyni, kdy teda, když venku jsou dobrý podmínky, třeba nefičí nějaký velký vítr, nebo prostě neprší a tak, tak si to prostě vyndám takhle ven a mám tam prostoru hromadu. No čili, ale vy jste rezignoval na ty prodeje tady těch řetězců a tohle to vás nebaví, vy si to chcete prodávat to sama. Vůbec, no. No, ale tak zase byste to prodala víc a víc byste vydělala, ne? A to sice asi jo, ale asi to nebavilo není. Vás to. A ty řeči s těma obchodníkama vás nebavily, nebo ne. Co? Ne? Ne. No co chtěli, jako, co říkali? No daj mi tam míň ovoce, ať je to ale dražší a... No tak samozřejmě, oni si to potom určitě zase sami chtějí prodat za tu vyšší cenu, někomu zvoní telefon, ale tlačí. Si to vemte, prosím vás. Chcete si to poslechnout? Ne. Asi ne. Ale ne. Ale co teda říkali? Že jako, abyste dodávala... No nějaký... tak samozřejmě by vás potom tlačili s vaší cenou dolů, aby oni mohli nakupovat levně, že ale samozřejmě si tam potom mohli přirazit víc, nějaký množství, což zase... My jsme opravdu... Tak napřed jsem to vařila já sama, teďka jsme opravdu taková mini manufaktura, kdy teda... Tam vlastně funguje akorát vlastně jedna holčina Baruška, která teda jí tady řídí, když jsem pryč. Aha. A občas teda máme nějaký brigádníky. Aha. A nejde toho zvládat, jakoby no, nějaký... Velký množství. No a jinak vy cestujete s partnerem a s tou dceruškou, jo? No. A on ten partner vás trošku tak připostrčil, ne? Tam s tou cenou taky, že... No, tak trošku připostrčil, možná spíš na koupasy. Jo? No, vy na to nějak nejste, na tyhle ty věci, nebo co? No, tak asi v tomhle ne, no, asi nejsem tak úplně dravá, takže jako tohle, no, tak to tohle, on... tohle funguje, prostě tohle dělá on za mě, tak... Jo, on no, to dělá dobře, ne? Trošku mi tam takhle jako došoupne. No, to dělá dobře, ne? Jo, dělá to skvěle, no. No, a on taky s váma vaří, nebo jenom řídí a dělá tenhle ten management? Tak... Marmeláta management.
tak dělá samozřejmě ten management, ale veme i škrabku, aby mohl oškrabat ovoce, nebo veme muže, aby ho pomohl nakrájet. Takže tyhle ty hrubý může dělat i on. No ale jinak na takovou tu potom opravdu už to vaření, to si hlídáte. A jak to máte ty povědět, děláte každý rok nějaký nový marmelády, nebo se jedou klasika? Pořád stejný. Tak jsou určitě nějaký, který se jedou vlastně pořád stejný. Ale opravdu jako těch kombinací tam jde dělat tolik, že prostě se v podstatě pořád střídají a jsou furt nějaký nový a který se zase přestanou dělat a pak se zase třeba začnou dělat za další rok, takže tak nějak prostě pořád to obměňujeme.